Platinová nebo také briliantová svatba, to už je pořádný kus společného života. Ludmila a Alois Bučkovi, dnes obyvatelé domova na Dubíčku v Hrobicích, měli svatbu 21. června roku 1941 v 10 hodin dopoledne. O 70 let a 4 hodiny později pro ně vedení domova uspořádalo malou oslavu. Procházka růžovou zahradu to nebyla. Tady je potřeba láska. A štěstíčko také neškodí, ale hodně trpělivost. Začínali prostě z ničeho. Strašně bylo málo jídla, pravda, všechno ošacení a tak dále. Takže jsme prakticky živořili, až po válce trošku jsme se zvětili a tak dále. No všem ty režimy, já už prožívám všechno druhou demokracii a první demokracie, fašismus, komunismus a zase demokracie. Manželé Bučkovi se za celých 70 let prý nikdy nepohádali, jen občas u nich panovala tichá domácnost. Pan Alois je i ve svých 98 letech stále aktivní. Rád jezdí na kole a plete košíky. Za to paní Ludmila si občas posteskne, že už zdraví neslouží jako dřív. Já jsem ráda tancovala, chodili jsme, ale už to nejde. K významnému jubileu přišli manželům Bučkovým popřát ošetřovatelky i přátelé z domova na Dubíčku a také radní Zlínského kraje pro sociální oblast Taťána Nersesian.